Všem přeju krásný den, zdraví vás upocený Patrik. Nacházíme se v Adventure Landu. Jak vidíte, my připravujeme všechny důležité věci, hlavně teď trať na akci Full Gas volume 2, to tam není. Nicméně sledujte tu trať. Už to začíná vypadat, děláme všude řady pneumatik. Tamhle bude Volkis, normálně stěna z betonových svodidel. Tady se to ještě doplní gumama. Začíná to vypadat, přátelé. Myslím si, že se máte na co těšit. Tady bude stage ve stylu, tady divácká zóna tam uprostřed. No, bude to paráda. Máme tady hasiče a aktuálně nám tady plní brod vodou, takže jakmile budete jezdit offroad taxi, tak krásně bude offroad tým Fabio jezdit tímhletím brodem a krásně to tam stříkne, takže úplně paráda. Máte se na co těšit, tohle bude zábava. Děkujeme, děkujeme. Tohle je dobré. Nádherný den. Počasí se nám umoudřilo, máme pěkně, tak stejně má být i zítra, má být nádherně, nemá pršet. Prší. A my jsme aktuálně na trati, tady stavíme, ta trať vypadá fakt dobře, já vám to teď ukážu z vrchu a vy už se těšte, protože Full Gas 2 se blíží, my očekáváme už první jezdce a myslíme, že budeme ještě do večera makat, takže Full Gas volume 2. Adventure Land Bělá pod Bezdězem a omlouvám se všem za tu příjezdovku, protože je tam stavba a je tam trošku bahna a myslím si, že na mě budete hodně naštvaní, ale nějak to zvládnem, společně to zvládnem. Oh yes. Přátelé, říká značky, děláme silnice bezpečnější. My opět děkujeme, protože dovezli nám tyhle ty nádherné betonové svodidla, což mají jezdci strašně rádi. A jak vidíte, tak trať už vypadá docela brutálně. A my se snažíme tady udělat takovýhle krásný Volkis. Doufejme, že to vyjde, že se to jezdcům bude líbit. Nicméně, myslím si, že to bude dobré. Doufám, že jste tady byli. Jestli ne, jestli to vydávám po nebo před. Každopádně je to super a netěším se na zítra, ale bude to pecka. Zdravím přátelé, máme tady akci Full Gas volume 2, je to tady docela šílené, jak můžete vidět tady za mnou, tak jsou tady pěkně výkonné stroje, docela to tady dýmí, vypadá to dobře, zde máme Jerry's Project, Pavel, Petr, Gáži, je tady fakt spousta nabitých jezdců, dneska se podíváme na to, jak to tady vypadá a provede vás tady má milá Jitka, kterou už určitě moc dobře znáte a doufám, že jste tady byli, protože je to absolutně šílený a doufám, že se to všem líbí. Tak užívejte a uvidíme, jaké jsou reakce teda ostatních tady přihlížejících. Přátelé, já vás taky zdravím u dnešního videa. Doufám, že se vám to bude líbit a hlavně doufám, že pokud jste byli na Full Gas volume 2, takže jste si to užili alespoň tak jako my. Děkujeme všem, co tu byli a děkujeme všem, kdo sledují tohle video. Díky moc. Jak se máš? Dobrý. Je to tady dobrý? Skvělý, naprosto skvělá akce. Mě párkrát málem přejeli, ale dobrý. Dělám se srdí. A máme tady i Simču ze stánku Merče a z celého našeho týmu. Zdravíme, Simčo, jak si užívá? Ahoj. Je to skvělý úplně, bože, máme neskutečný pocity, máme tady kvalitva, máme tady všechno. Máme tady auta, máme tady offroad, to je super. Kdo tady není, tak o hodně přichází. Prostě Já bych vám tady chtěla ukázat depo, ukázat vám trať a offroad, všechno, co tady máme vlastně k dispozici. Máme tady ještě školu smyku, kde si můžete zkusit zadriftovat. Právě procházíme depo, máme tady Doubka. Super, fakt jako je to postavený úplně suprově, prostě je to zábavný a je to něco, co tady si myslím v Česku dlouho nebylo takováhle. To je jako z toho radost, je to super. Tomáš Polčák, Valery. Dobrý, zase betony. Igor Moskovčuk, Helebrán. Trať je super, rychlá, ale technická. Auto jako funguje zatím celý den, tak jak má. Tak my to ani tolik nežere, jak jsme si mysleli. Jako zatím super. Je to perfektní. Počasí jste objednali, máme koně. Ale maky mi tam trošku, jo? Dík. Vypadá, že to je celkem dost Bobík. To dobrý, bomba to je. Se to napojí celý krásně, trefíš se do zón, je trošku tankáček, ale tak to máš na touge taky, víš je. Podíváme se také do sekce tuning, docela se nám to tady krásně zaplnilo a tady máme Kubu, tak se ho na něco zeptáme. To jsem já, dobrý den, ahoj. Lidičky, je to úplně skvělý, jako nejlepší je tady ta výstava, jo, těch aut. Samozřejmě jsou tam nějaké rezervy, děláme to podruhé takovou akci, ale musím říct, že se nám to docela povedlo, drifty jsou úplně extrém, výstava dobrá, jídlo dobrý, všechno vychytané, podle mě lidi se nestěžují na nic. Akorát by to chtěl nějaký ty Astony, víš, Jaguary a tak, jako má tady pan Filip Turek a už by to bylo úplně top, ale jinak za mě úplně extrém. Užijte si to video o této akci, protože my si užijeme tu akci a bude z toho to video. Projdeme si i tu tuningovou část, ať vidíte, co tady máme za auta, krom Jaguara od Filipa Turka. Jsme velice rádi, že přijel za námi pan Hranatý, velice si toho vážíme a doufáme, že se mu akce taky bude líbit. Filipe, já ti moc děkuji za takhle kratší rozhovor. Děkuji vlastně hlavně fanouškům, že jste dorazili. My jsme s Filipem měli strach, že se nikdo nepřijde a ono to vypadá, že kolem nás je docela dost lidí. Já moc děkuji za pozvání a vážím si vás všech, že tady děláte tuhle zábavu a že tomu budete všichni pokračovat. A nenechte se zastrašit prostě těma všema okolo, co si myslí, že jsme blázni, tak vám dostaneme. Děkujeme moc, přátelé. A tady nám jezdí offroad tým Fabio. Totální offroady. Ale zde máme rozhled i na offroad, i na vlastně celou trať. A zrovna nám jede Tomáš Polčák a Honza Solnička a zbořil trať. Traťový maršál bude mít co stavět. Je to tu krásný, já ani nedokážu vám zachytit všechno, co se tady děje. Je toho tak strašně moc, ale pokusím se o to. Diváci, doufám, že se jim velice líbí trať. A máme tady Vojtu, ahoj! Ahoj, zdravím všechny. Petra a Pavel Gáži. Jak tě bavila tady ta trať? Ale bylo to dobrý, jo. Rychlý, technický. Co ti vadilo? 3krát jsem dal nárazník, jo, tak nikdo ti tady nesere? Nebudu jmenovat. Děkujeme. Díky. Jak se ti líbila ta trať? Hele, bylo to bomba, fakt jsme si to užili. Pocitově, jak kdyby jsme tady byli celý víkend. Vadilo ti něco? Ne, ne, fakt nic. Fakt nic? Uvidíme se příště. Kde máme vnitřní prostor, stan, kde se nachází simulátor. Koukám, že na simulátoru se jezdí. Jsme velmi rádi, že se využívá ten simulátor. Dá se soutěžit o nejrychlejší jízdu a vítěz dostane opravdu zase hodnotné ceny. Jinak taková chill zóna tady a dále také můžeme vidět kartelovo auto, který tady má i RC drifty, takže tady i dělají takovouhle show s malými vozy. Opravdu je tady toho hodně. A zde se nám na trati nachází část se šibenicí a s vodidlama. Tak se podíváme. A zrovna máme triple. Krásné jízdy nám kluci předvádí. Děkujeme záchranným složkám, které nám tady dohlíží na bezpečnost. Za to opravdu děkujeme a velice si vážíme vaší práce. Asociace dobrovolných hasičů. Jak se ti tady líbí? Jo, je to super. Super auta. Je to tady nabitý, už není pomalu kde parkovat, fakt jako super. Děkujem, jsme rádi, děkujem. Právě máme teda představení jezdců a je to skvělý, je to skvělý. Jedeme dál? Děkujeme za show. Obkrouží co nejvíckrát. Neskutečný dým tohle, to jako neskutečné. Láďa Doubek nám udělal neuvěřitelnou show, dámy a pánové. Tak toto vypadá z vrchu, právě představení jezdců. Patrik moderuje. Lidi, já bych vám chtěla poděkovat, že jste dorazili. A tímto bych vás chtěla poprosit, podporujte ty jezdce tím potleskem, tím hypem, protože oni se snaží dělat tu show pro vás, dělají to pro vás, dělají to pro lidi a naplňuje je to, když potom za to mají ty ohlasy, ty ovace. To zahřeje u srdce, když vidí, že publikum tleská, že se to publikum líbí. Takže třeba pro příště, jestli dorazíš na nějakou naši akci, podporujte ty jezdce tím potleskem, oni si to zaslouží. A Bobík, přátelé, jak vidíte, tak nám tady prší, bylo to docela bouře, ale teď už se to trochu ustává. Já doufám, že i přes ten déšť jste si tu akci užili, ale je to déšť, je to déšť. Zrovna se jede závod a kluci teda v dešti tam jedou závod, ještě nám přestaly asi fungovat mikrofony, takže to je takový horší možná, za to se omlouváme všem zúčastněným. Ale snažili jsme se, ale bohužel počasí neovlivníš. Tak nám teď přestalo pršet, naštěstí, snad už se ten déšť nebude opakovat. A my teďka máme závod, takže jezdci jezdí, diváci sledují teď závod. Je to tady celkem v poklidu, musím říct, že je to tady poklidné a podíváme se trochu na ten závod, ať z toho taky něco vidíme, jak ten závod probíhá. Já myslím, že jsou tam 4 zóny, které jezdci musí dosáhnout, takže Patrik nám tady komentuje závod a nastartuje Martin Rada. A uvidíme, jak se tato 36 se ale se popasuje s tou dračínou. A je. Já myslím, že jezdci musí být teďka napřímo na ten závod. Hodně jako nepřekvapení, tak oni jsou na to zvyklí. Ale jezdcům se teď musí jezdit o něco hůř, protože najednou je mokro a celou dobu jezdili na suchu. Takže najednou to určitě je pro ty jezdce změna, ale oni se s tím popasují. Já si myslím, že jo, že tu máme šikovné jezdce, kteří se s tím popasují. Jezdí tréninkovou jízdu a pak dvě měřené. Natočím vám i nějaké záběry ze zóny, kde máme svodidla a šibenici. Za chvíli by měl jet Patrik a možná i s Alešem, tak uvidíme. Vladimír Doubek a za ním Bobík. Tam to hezuje do těch svodidel. Nás na šibenice, oba dva. Taky jsme konečně mohli vidět na trati Patrika s Alešem. Start Maršály s Dominik, startuje pouští Bobíka na trať a podíváme se, hej, mává nám, mává. My už tady máme představení jezdců a podíváme se na to, ještě stihneme pár jezdců. Nicméně, je tady spousta firm, bez kterých by to nešlo. Přátelé, je to firma MT Studio, která nám dělá reklamu, která nám pomáhá s těmito banery, bez nich by to prostě nešlo, tak se nám dělali tyhle krásné vlajky. Je tady společnost Drift It, která drifterům dodala poukazy na nějaké hodnotné věci z jejich e-shopu. Oni dělají různé věci, prostě takové adaptery, ruční brzdy, shiftery a podobně, kdyby se scháněli něco na toho driftáka streetovýho třeba, tak kód Dog's Garage platí na Driftit. Máme tady samozřejmě společnost Base Pro, ta nám dodala veškeré ty stany, před kterými jsme se asi dneska mohli docela dobře schorovat kvůli tomu dešti. A je tady spousta dalších firm, třeba jako společnost Drift School, ta byla dole na tom kruháči. Doufám, že jste si vyzkoušeli nějakým způsobem, jaké to je třeba vozit se tím autem bokem. Mám tady takové pecka vouchery, které rozdám tady mezi nějaký lidi. Největší dík patří společnosti Pullo Trade, ale to o tom si ještě povíme. My už tady máme vyhlášení výsledků a výherci přebírají právě hodnotné ceny od našich hlavních sponzorů a partnerů, kterému velice děkujeme za všechny ceny pro výherce. Opět poukaz od společnosti Drift It a samozřejmě ceny od společnosti Pullo Trade. A my už půjdeme na první místo. Přátelé, na tom prvním místě, říkám, kdo byl nejrychlejší vůbec? Jo, tak to je dobrá otázka. Nejrychlejší byl ten, který vyhrál. A to je, dámy a pánové, prosím o virbu. S časem 45,69 vyhrává Rade Gardner. Tady už jsou líp. Děkuji, že jste tady počkali, že jste přečkali to počasí. Já zprečně nebudu vám se brečet, takže dejte se opatrně domů. A když se přemoc, tak se můžeme uklízet. Počkejte, počkejte. A máme tady konec! Hey! Všem vám moc děkujem! Konec videa! Byla to bomba, přátelé! Přijďte na Full Gas číslo 3, nevíme kdy bude, ale možná bude, myslíme si, že určitě. Děkuju vám všem, děkuju všem divákům, děkuju jezdcům, děkuju celému týmu Dog's Garage, bez kterého by to nešlo. My se vidíme příště, mějte se hezky, tohle to byla Dog's Garage, přátelé, čau! Cheers, cheers, cheers. Neděle. Krásný den vám přejeme, máme tady neděli, my tady ještě zůstáváme, protože jsme uklízeli ten hegeton, co tady zbyl. Tady spousta spálených pneumatik a zůstala tady elita národa, elita Dog's Garage, to je Dominik. Čest. Dominik, co, bylo to dobré? Byl to sen. Byl to sen, že jo. Takže my tady uklízíme, byl tady docela hegeš. Asi nesmíme dělat ty kruhače, tam se moc pálí gum. Je to tak. Je to tak. Hromadný burnout. Nebyl úplně dobrý nápad. Jako na to uklízení to fakt není moc dobrý nápad, no. Ale divím se, já jsem koukal kámo na ty betony a oni to docela přežili, ty. Jo, jako. My jsme na to koukali teď s bráchou a tak to přežili. Jsou tak jako vyleštěné, no. Ale tady ten brod, co se udělal i v závodě, jako, tak to byl fakt problém. My jsme to den předtím vymetali, ale na ten závod, jak zašlo pršet, ty kráso, jako přátelé, řeknu vám, i pro nás to bylo hrozně těžké rozhodnout vlastně, jak se to pojede, protože nechtěli jsme to, aby to bylo nefér a to počasí nám to fakt zkomplikovalo, že přesně na start závodu prvního závodníka zašlo chcát jako svině. Opouštíme Adventureland, opouštíme to tady, sledujte to, opět počasí, ve stylu, musíme jet. Mizíme odsaď. Máme tady ještě jedno malé poděkování za akci Full Gas volume 2, která proběhla v Adventure Landu Bělá pod Bezdězem. Musím vám neskutečně poděkovat za ty ohlasy a hlavně za to, že všichni fanoušci i přes tu nepřízeň počasí dorazili. To počasí nám prostě nepřálo, nicméně vy jste dorazili, vypadalo to, že vás to bavilo. Měli jste tam spoustu doprovodného programu, simulátory, drift škola, prostě offroady tam jezdili, offroad tým Fabio, fakt jako bylo to podle mě divácky dost zajímavé, spoustu drift taxi jsme vyjezdili a jezdci měli samotný závod, do kterého dala firma Pullo Trade spoustu věcných cen a doufám, že si toho všichni váží. Je tady ještě jedno velké poděkování za prvé sponzorům Pullo Trade, Drift It, JK Racing, Base Pro, 3K značky a takhle bych mohl jmenovat do nekonečna. My si toho extrémně vážíme a jsme fakt za to rádi, že ty závody a to ježdění můžeme dělat trochu jinak. Velké ale poděkování také patří týmu Dog's Garage, protože díky něm, díky celému tady tohle týmu mohla taková akce vzniknout a já si toho neskutečně vážím a proto jsme nechali udělat takovouhle fotku, kterou si krásně někde vystavíme na garáži a budeme na to celou dobu koukat, že všichni tíhleti lidi můžou za to, že ta akce vůbec mohla vzniknout. My už se uvidíme příští rok, chystáme Full Gas volume 3, uvidíme, jak to půjde dál, jestli to bude 4, 5, 6, 25, bude to jak FIFA, ale určitě v roce 2024 pro vás máme velké plány. Kdybyste měli něco, co byste nám vytkli, co na akci prostě nefungovalo, nevyhovovalo, napište nám to dolů do komentáře, my se z toho určitě poučíme, no a vidíme se někde příště. Přátelé, děkujeme a vidíme se brzy. Čau.